Ahoj, lidé dobří. Uděláme si spolu okurkový salát. Nejjednodušší, nejobyčejnější a ten mám já nejradši. Připravila ubrousky, těch není nikdy dost, teď si zkompletuju struhadlo, zatím ho dám na stranu, tady si připravím ten ubrousek a oloupu si ty okurky. Tak to je jedna. Někdo tyhle hadovky neloupe, ale mě ta šlupka nechutná, já to loupu. Tak, okurky jsou oloupané. Kam ho dám, abych mohla točit. Tak. Musela jsem je utnout, moc mi do toho křičeli. A jdeme strouhat. Tak, máme dostrouháno. Tak.
mlejnek na stranu. Já jsem si nevzala zástěru a to je chyba. Tak, teď přidám sůl. Nemám nějakou vidličku. Tohle už nepotřebuju, ale tohle potřebuju. Trochu pepře. Cukr. Ocet. Promíchám. Zaleju trochu vody a náš bleskový okurkový salát je hotov. Jo. Přesně. Přiblížím. Náš jednoduchý okurkový salát. Dobrou chuť!